Ahoj, moje jméno je Martina a dneska jsem si pro vás připravila trénink zaměřený na spodní část těla. Nepotřebujeme k tomu žádné pomůcky. Budeme mít 8 cviků po 40 sekundách a dáme si to celkem dvakrát. Tak se pojď připravit a můžeme začít. Tak už běží odpočítávání a jdeme na první cvik. Thank you.
Máme to za sebou. Dobrá práce. Já se těším zase příště u dalšího videa. Nezapomeň odebírat můj kanál a sledovat Instagram. A těším se zase příště. Ahoj!